Co ukáš? Čipine. Čipine? No? Jo, co? Úplně špatně, vole. Úplně špatně, vole. No tak to je dobrý, že jsem to zrovna natáčel. No to moc nejde, nepodnaučil jsem se od tebe, že ti to tam nedojelo. No, ono musíš trošičku přidat. Já jsem se to zkoušel na začátku a